práce, chlapi. Podařilo se nám zabezpečit smeťák. Teď musíme vyrazit na Agroprom. A hlavně nestřílejte na neu... Poslouchám tě. Thank you.
okolí je nehlídaná. Všichni na pozice! Počkejte na rozkaz! Zamířit! Zapte je všechny na ně! Kusej! Ještě není čas na odpočinek. Musíme počkat. Ještě chvilku počkej. Nechoď. To je konec, lidi. Můžete si oddychnout. Makej, nebo tě sežere upír. Kouřová skončila, pohněte prdelí. Ty si neděláš prdel. Stejný stračky, akorát jiný dát. Thank you.
nějaké pohodlivé objevovali! Hej, máš rád granáty? Tohle bude zas pořádnej bumba! Ještě nikdo neodcházejte!
nás ten červy. Stav se na naší základně, dáme ti něco za odměnu. Dobrý zprávy, chlapi. Teď ovládáme všechny cesty do našeho údolí. Chystáme se navštívit povinnost, takže pokud se chcete někdo přidat, míříme na smetiště.